Pocházel ze staré, pražské, patricijské mlynářské rodiny. Také další členové rodiny se nakonec věnovali jinému oboru, jeho tři strýci Antonín Vávra. 1847 až 1932. Tenorista a Václav Vávra. 1854 až 1922. A Jan Vávra. 1861 až 1932. Oba herci a také jeho bratranci. Dva synové herce Jana Vávry, Jan Hilbert Vávra. 1888 až 1950. Byl zpěvákem a Miloš Vávra. 1894 až 1964. Hercem a lékařem. Z reálky přešel na malířskou akademii a zde studoval v letech 1902 až 1904 u prof. Hanuše Švajgra. Vystupoval s ochotnickou skupinou. Svou první větší roli odehrál v roce 1905 v Gorkého na Dně. V roce 1908 odešel do Německa studovat na Vysoké škole dramatické, kterou vedl M. Reicher. Po ukončení školy nastoupil u městského divadla v bavorském Landshutu. Postupně pak hrál v německých divadlech v Poznani, Flensburgu, Hanoveru a Amsterdamu. V období 1914 až 1919 byl členem Meinhardova a Bernauerova divadla v Berlíně.